Pak tě čeká interview pro MTV a letadlo do Houstonu na speciál. V pátek zpátky. Poslouchej mě. Víš, kdo loni prodal 4% ze všech vydaných desek? Celosvětově? Michael Jackson. Nikoliv Jackson 5. Michael Jackson. A myslím, že ty by sis mohl vést i líp. Dostal jsem nabídku ze CBS Records. Je to spousta peněz, Frede, a měl bys to zvážit. Ty po mně chceš, abych rozpustil kapelu? Já jenom poukazuju na to, co tě čeká, když se vydáš solo. Konec tvých frustrací. Mých frustrací? Pole? Nevím, o čem to mluvíš, Johne. Špatně jsem to pochopil. Ano, pane. Zastavte, zajďte ke kraji. Vypadni, dělej, Co blbneš? vypadni z auta, máš padáka. Co to Vypadni, říkáš? říkám. Jakýho padáka? No, tak vypadni. Freddy, ty jsi sjetej. Vypadni. O čem to mluvíš? Ven, nebo tě zabiju. Vypadni, ty skurvenej zrádče. Neuvažuješ Z mýho rozumně. auta, sráče, dělej! Ven! Vypadni se z mýho auta! A hned! Vyhazuješ nesprávnýho hada. Budeš litovat. Ať už tě nevidím! Jeďte! Ty jsi o tom něco věděl? Varoval jsem ho předtím. Hamoun. Chtěl rozvrátit moji rodinu. My tu kapelu ukočírujem. Já ho nepotřebujem. Co ty víš, co já potřebuju? Já vím, jaké to je nezapadat. Teplej katolický kluk z Belfastu. Víš, myslím, že můj táta by mě radši viděl mrtvýho, než by mě nechal být tím, kým jsem. Já se o tebe teď postarám, Freddy. Když mi to dovolíš.